Seriál se natáčí před živým publikem. Jsou moje a udělám s nima, co chci. Nesoudím tě, jen říkám, že to, co chceš udělat, je blbost. To je tvůj názor. Já jsem podnikatel. Co mi vaří oběd? To neskoušej. Půjdeš proti tomu, kdo ti připravuje sendvič? Tak dost, co se děje? V tomhle domě se nikdo nehádá. Joe, mi... To stačí. Tak dobře, Joe nesouhlasí s tím, jak chci investovat $1000, co jsem zdědil po pratetě Florence. To jsem neřekl. Řekl jsem jenom to, že by bylo snadnější namočit ten šek v benzínu a pak ho zapálit. Našel jsem úžasnou novou společnost, která zítra prodává akcie. Počáteční nabídky pro veřejnost bývají riskantní. Je to mých $1000. Ne na dlouho. Co jsou zač? Jump Tech. Dělej tenisky, ve kterých se líp skáče. Kouzelný skok tenisky. Rychle, Mel, zastav dům, abychom si taky mohli přihodit. Není to kouzlo. Sleduj to. Vidíš? Tlusťoši a prckové mají ty boty a skáčou přes ploty a smečujou. Páni, Konečně. Věda přišla s něčím, co se dá použít. využívá tu patentovanou pružinovou technologii, která je buď úžasná, nebo vymyšlená. Prachy jsou moje a nechci to prošvihnout. Jen musím vymyslet, jak rychle otevřít makléřský účet. Fajn, pomůžu ti prodělat. Koupím to přes svůj účet. Ano, pořád mám účet. Teď je spíš k pláči, ale pořád tam je. To je skvělý. Připomeneš si, jaký je to mít v ruce peníze. Je to hezký. Dík, Joe. Ahoj, Lennox. Ahoj, víš, co jsem dneska zjistila? Kluci jsou mor. Jako muž, který byl chlapcem, jsem rád, že to víš. A co se stalo, Zlato? V 6 jsem se měla sejít s Hasklem, abychom oslavili naše 2týdenní výročí. Přišla jsem na místo o něco dřív a on se na parkovišti muchloval s Marisou. Přímo u popelnice. To bylo naše místo. Věřili byste tomu? Jo, Marisa je nádherná. Co? Asi jako hromada bobků v srpnu. Zmlkni. Broučku, to je hrůza, vážně. Když jsem byla v tvém věku a stalo se mi tohle, vzala jsem falešnou legitku, vklouzla jsem do baru a tam utopila smutek v pěkně orosený flašce mlíka. Klid to Haskell tratil. To jméno už nechci nikdy slyšet. Odteď je to muž H. Dobře, a teď z jinýho soudku. Víš, co uděláš s 1000 po tetě Florence? Ano. Koupím za ní anatomicky správnou panenku Voodoo. Investuje líp než Ryder. Skupina Nova uvádí Melissa a Joe. V českém znění Kristýna Jelínková, Petr Neskusil, Lucie Kušnírová, Jindřich Žampa. Lháři prolhaní. Mel? Seme, ahoj, vlastně, otče muže H. Hele, moc mě mrzí, jak to můj syn Lennox ukončil. Jak se má? Prochází si různými pocity. Chvíli je zdrcená a pak se zase cítí mizerně. Vlastně je to plochý spektrum pocitů. Musí to být těžký. Nevydržím s ní v jednom pokoji. Vy jste myslel Lennox. Páni, nejste tak trochu škodoliba? Jak to myslíte? Víc než trochu. No teda. Bez legrace Lennox a Haskell byli moc hezký pár. Jo. Až do chvíle, kdy se začal muchlovat s někým jiným. V tomhle ohledu je po své matce. Proto spolu už nejsme. Moc mě mrzí, že jste zrovna k mání. Víte, že po té věci s Hasklem a Lennox bych se s vámi nejspíš neměl bavit? Ne, teď jsme v nepřátelských táborech. Vypav. Takže asi není šance pozvat vás ven. Rozhodně ne. Ale zkuste to. Jo. Ty, Joe, nepřijde ti ta sklenice divná? Jo, máš ji v ruce a nepáchne po džinu. Poslední dobou jsou sklenice z myčky dost upatlaný. To si přišla až sem jenom kvůli té sklenici? Na všech těch sklenicích jsou fleky. Co s tím budeš dělat? Když půjdeš, tak se schovám. Promiň, mám dělat, že máme velký problém, Mel? Hned se na to vrhnu. S Jumptechem si měl pravdu. Nedává dvojnásobek. To mě mrzí, v tomhle jsem pravdu mít nechtěl. Trojnásobek, sleduj to. Žertuješ? Jsem boháč, mám akcie za 3 litry. Dík, Joe. Bez tebe bych je neměl. To ty jsi vydělal, já nic neudělal. Výborně, Joe. Nekoupil jsem to. Co? Ty akcie. A
Nemůžeš jim říct, že jsi to měl v plánu? Jasně, akciový trh funguje na principu cti. Ryderovi si to ale slíbil. Jo, byla to jasná prohra. Takže jsi mu lhal? Ne, já jsem mu nelhal, jenom jsem ho chránil. Před čím? Bohatstvím? Mel, je to hloupá společnost s hloupým nápadem. Není důvod, proč by měla vydělat. Páni, je mi Rydera moc líto. Jsem ráda, že nejsem ty. Směj se, jak chceš, ale až země dostane rozum a akcie spadnou, poděkuješ, že jsem mu zachránil peníze. Ahoj, Lennox, stala se moc vtipná věc. V kavárně jsem dnes narazila na Hasklova tátu. Moc hezký. Řekla jsi mu, že chci, aby Haas padl do drtičky na dřevo? Ne až takhle doslova. Jo, ale chtěla bych ti říct něco jiného. Hasklův táta a já jsme tak trochu přemýšleli o tom, že bychom někdy zašli na jídlo, snad na večeři. Večeře? To je rande, to přece nemůžeš. Promysli to a dej mi vědět, co cítíš. Nemůžu uvěřit, že mi to děláš. Vždyť je to zrada. Vyber si rodinu, Hasklovu nebo nás. Páni, je mi Lennox moc líto. Ještě, že nejsem ty. Reagovala na to přehnaně. Má pravdu, to, co zprovedla, byla rána pod pás. Proč nechodím s ex svojí kamarádky? To bych neudělala. Znovu. To bylo na střední. Na vešce. A přestaň! Jde o to, že Haskell nebyl známost jako Aiden, chápeš? Haskell byl jen 2týdenní náplast. Jsou to puberťáci. 2 týdny v jejich světě je 20 000 textových zpráv. Je to Hasklův táta. Hříchy synů by se snad neměli vztahovat na otce. Zvlášť ne na ty roztomilí. Mel, snažíme se dělat rodiče. To vyžaduje oběti. A co ještě dalšího? Myslím, že pro dobro domácnosti by se směla držet na uzdě. Jsem nic neudělal. Proč by měl trpět a nemít šanci dostat tohle? Dobře, už budu hodná. Zdravím, Mel, nemusela jste čekat venku. Já vím, nechtěla jsem se pouštět do večeře, protože... Ale co pak je? Mě to mrzí, ale Lennox naší schůzce zrovna moc nefandí. Chápu, takže to bude naše tajemství? Ne, to nemůžu, už kvůli ní. Jo. Potom je tohle asi s Bohem. Jo. Fajn. Budeme mít tajemství. Tak tohle podepsat, to přečíst a tohle jen vidět. A nezapomeň na ten oběd s nejstarší ženou v Toledu. To budeš muset odložit. Je jí 106. Aspoň bude mít pro co žít. Promiň, řeším urgentní osobní konflikt. Osobní? Povídej. Stefany, když řeknu, že je to osobní, tak nechci mluvit o Semovi, je to Sem. Hasklův táta, nemáme se s ním bavit. Mám Lennox na Facebooku. A proto se scházíme tajně. No tak ven s tím, Nezbedo. Řekla jsi mi, jo, jsem Nezbeda? Dobře, takže včera jsem s ním byla v jednom odporným baru. Na tyhle místa já nikdy nechodím od jisté doby. Bylo to bezva, jako by mi bylo 18 a já chodila s tátovým trenérem. Neboj se, ten oběd zruším celý odpoledne. Kolik času přesně potřebuješ? Hoďku, za hodinu toho stihnu hodně. Ty, Rydere, jak jsou na tom dnes tvoje investice? Hruza, mám dvojnásobek, jsem tak bohatý. Je úplně jedno, kolik máš peněz, pořád seš trouba. Bohatý trouby holky žerou. Hele, možná by si za ty peníze mohl koupit rozum. Víš, Rydere, zatím seš bohatý jenom na papíře, ty akcie můžou jít taky ke dnu. To mě nenapadlo. Jo. Tak to zpeněžíme. Zavolej a hned ty věci prodej. Jo, Joe, to je moc chytrý. Co? Ne, nemůžeme se jen tak stáhnout. Proč ne? Proč? No, protože si to musíme promyslet. To nesnášíš. To je fakt z celého srdce, ale do finančních rozhodnutí netahy emoce. Ne, my teď musíme pokračovat a vždyť víš, dohrát tuhle hru až do konce. Správně, může to zase stoupnout. To by bylo fajn. Jo, jsem rád, že podnikám s tebou, Joe. Jo, no, bezva, fajn. Dík, že jsi mě nepráskla. Každý má chyby, já nikoho nesoudím. Soudíš. A skoro pořád.
Je poledne, co děláš doma? Co tu děláš ty? Každý čtvrtek touhle dobou zběsile pobíháš po parku. No, za prvý nepobíhám, běhám. Chápeš? A za druhý... Jasně, tvoje za druhý mě nezajímá. Poslyš, děti jsou ve škole. Proč si neuděláš volno? Dám ti 10 babek. A co te, spravuju myčku, vzpomínáš? Mastný sklo, konec světa. Těch pár fleků nikoho nezabije. Klidně si běž zaběhat. Dám ti ještě 10. Co? Chováš se divně, řekni, o co jde, jinak neodejdu. Dobře, staví se tu Sam Davis. Fakt? Proč? Ne. Dospěj už. Tak počkat, slíbila s Lennox, že se Já nezapleteš. vím, ale políbil mě. Nezbývá mi nic jiného, než s ním souložit v tajnosti. Dneska se to stane tady. Hrajeme, že jsme v pokoji rodičů. Bože, ty seš vážně pokrytec. To nejsem. Ale řekla si, že si nezačneš s Hasklovým tátou, lhala. Nebuď svatej, ty jsi lhal Ryderovi. Lhal jsem mu, abych ho chránil. Ty, Lennox, aby si skryla záda. No bravo, tvoje lži jsou morálnější než moje. Až se potkáme v pekle, mý plameny budou naplno a tvý na mírným baru. Mohl bys odejít, abych měla ve svém domě trochu soukromí? Fajn, už jdu, ale lhát kvůli tobě nebudu. Ahoj, jak se máš? Zdravím, Joe. Já nic nevidím. No, jdeme, je na odchodu. Dobře, poběž. Než něco uděláte, dejte mi 5 minut. Ahoj, Joe. Ahojky. Lennox, co tu děláš? Proč nejsi ve škole? Mám na tiskárně esej z dějáků, musím ji odevzdat. Stůj. Kam se jako chystáš jít? Pro svoje esej. Ne, teď tam jít nemůžeš, uklízím, věř mi. Válí se tam hromada věcí, nechtěla bys vidět, co se tam děje? Odvrátím oči. Počkej, Lennox, já být tebou, tak bych tam rozhodně nechodil po zadním schodišti, Lennox, ale ty už si nejspíš v polovině. Vy dva to máte u mě. Proč? Vůbec k ničemu nedošlo. Běž, rád jsem vás viděl. Padněte! Ježiši. Joe, co to bylo? Tohle nic, jen dveře, zkouším všechny dveře v domě, jestli náhodou nevržou. Tyhle ne. Počkej, kam to jdeš? Zpátky do školy. Jo, ale před chvílí si přišla zadem. A chci odejít předem. Ne, to fakt nejde, to je smůla veliká, musíš odejít stejnými dveřmi, kterými si přišla. Používej rozum, Lennox. Jasně, už běžím. Nezva. Krize si žádá longa. A co dnes, Ryderovy investice? Stojí to za houby. Páni, za neuvěřitelně drahý houby. Já vím, popírá to veškerou logiku, cena vyskočila nahoru. Je to jako... Ty skok tenisky? Přišla ti zprávička od tajného přítele? Ne, ve zprávě jsou slova. Posílá fotky, moc nobl. Jak nás při tomhle vyfotil? Neměl u sebe handsfree? Teď už jsem po snídani. Neboj se, Longo, tancovali jsme. Nazí? No tak, nebuď... Vždyť to byl jen vtip. Politici si v mobilu nenechávají sprostý fotky. Zeptám se tě, jak to, že když lžu Ryderovi, cítím se hrozně. A když ty, Lennox, tak si to užíváš. Počkej chvilku, už to vím, mám svědomí. To proto, že co Lennox nevidí, to ji nebolí. Ryder si myslí, že je boháč. Máš pravdu. Napravím to. Pořád mám těch jeho $1000. Nechceš koupit ty blbý akcie, že ne? Co šílíš, takhle bych nikdy neriskoval. Jdu na pokr s topsáskami. Ahoj. Ahoj, teto, nechtěla bys mi něco říct? Jo, choď do školy, nepij v autě a vždycky sklop prkínko. Ne, to je pro Rydera. Moc vtipný. Dozvěděla jsem se totiž, že Hasklův táta tajně randí. Kdo to byl? Jo, už vím, ty. To je ale hnusná pomluva. Opravdu? Vždyť na tom nezáleží. Dneska jsem obědvala s Hasklem a ten to zrovna zjistil. Teto, jak jsi mohla? Lennox, mrzí mě to, nechtěla... Co? Ty zase mluvíš s Hasklem? Jo, před pár dny jsme se smířili. Nakonec Marisu nemiluje, na tom parkovišti se na něj vrhla. Co měl asi tak dělat? No tak teda počkat. Ty jen měníš téma. Lhala jsi mi. Ne, já jsem úplně v pohodě. Co? Jo, lhala jsem jen proto, že jsi nemluvila s Hasklem. Teď, když spolu mluvíte, lež se smazala. Takže ze lži se stala pravda.
posloucháš občas to, co říkáš? Poslouchám a moc se mi to líbí. Lež je lež. Lež vychází z kontextu. A zřejmě seš na lhaní skutečně expert. Tak jo, asi neposloucháš, ty jsi mou lež smazala. Ale vracím tě ji, lhářko. Pachne to tu šílenstvím. Fajn, že jsi zpátky, Longo. To jo, Jacksone. Zvedám na 500. Kol. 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 A kde dneska vůbec bereš peníze? Nebudu lhát. Od kluka, který ho hlídám. Tak dobře, pánové. Zjistíme, kdo z vás tady má dnes největší koule. Zvedám na 1000. Jsem out. Dorovnávám tvůj 1000. Hrajem dál. A co ty, Joe? Tebe těch 6000 nevolá? Přemýšlím. Tak jdeš do toho, nebo ne? Jo. Jo, rozhodně jdu. Promiňte, nebude vadit, když si to vezmu. Promiňte, Ale no tak, pardon. Longo. Halo? Joe, jsme v háji. Ty videa, kde děcka smečujou v těch teniskách, jsou falešný. Tak počkat, zastav, kdo ti tohle tvrdí? Prezident společnosti. FBI ho odvleklo pryč v poutech. Končím, ty sázky jsou přehnaný. Vidíš nás? Jsme na veřejnosti. Všichni nás vidí. Jo, Je. dokonce jsem řekla, Lennox, kde budu? Už se nemusíme nikde schovávat. Jo, správně, teď už můžem trávit čas sebepoznáváním. Můžem doopravdy mluvit a nejen Jo. si plánovat další dostaveníčko na sex. Jo, už to byla nuda. Aha, jo, Jo. jo. Konverzace. Dá se. Můžeme mluvit o čemkoliv. O čemkoliv na světě. Jo. Jo. Kde parkuješ? Vlastně mám lístek, kde uběhla 4 hodiny. Fajn. Jo. Tohle je... Je to fajn. Jo. Jo. Jumptech velice rychle oslabil z $12 na pouhých 8 centů. Je to pryč, Joe, moje prachy jsou pryč. Byla to blbost, hazardoval jsem. Hazard je na nic, Joe. Ano, rozhodně. Pokud nemáš systém. Rydere, slyšela jsem o tom cestou domů. Byl jsem boháč a zmizelo to. Tak si vezmi příklad tady z Joea. Ten to uměl zvrátit. Částečně, nebo respektive na tom pracuje. Ukázalo se, že Komise pro burzu a cenný papíry má pravidlo, který může zvrátit obchod a vrátit investorovi jeho vklad. Ale musíš dokázat, že investor byl milý mladý muž, který investoval prvně v životě. Vážně? Jo. Opravdu? Opravdu, Joe by ti nelhal. Lhal bych ti? Nelhal. Teď spolu musíme vyplnit všechny ty formuláře a do týdne máš svý prachy zpátky. A odteď udělám jen, co řekneš. Díky. O víkendu čistíš okapy. Tomu říkám rychlost. Ty, Mel, můžeme se dohodnout, že už dětem nebudeme lhát. Dobře, ale já jsem v podstatě ani nelhal. Bože můj, ty s tím neskončíš. Říkáš to jako novinku. Co tady děláš? Ty nemáš velký rande? Jo, to je moc vtipný. Probrali jsme parkování a byli za vrcholem. Co já vím, když se nemusíme před nikým schovávat, tak to nějak ztrácí jiskru. Pěkně zvrhlý. Říkáš to jako novinku. Proč vždycky chceme dělat zrovna to, co dělat nemůžeme? No víš, Mel, máme to v krvi. Chci říct, nemůžeme si pomoct, chápeš? Někdy prostě začneš cítit něco, co cítit nemáš a pak nevydržíš to. No, možná to nevydržíš, protože je to proti pravidlům. Možná. Něco ti povím. Jestli to jediný, co udržuje vztah v chodu, je zákaz? Tak to nestojí za to. Ne, tak je to asi pekelně sexy. Blahopřeji vám ke 106. narozeninám, paní McKinnonová. Jako vaše městská radní, já, Mel Bérková, si moc vážím kontaktu s voliči. Především s těmi, kteří mají životní zkušenost jako vy. Promiňte, nemáte v kabelce bonbon nebo pastilku proti kašli?
Díky za krytí. A tady máte. Jako vaše radní já, Melberková, myslím, že byste nás mohla poučit o skutečných životních hodnotách. O morálce, poctivosti. Díky, drahá. Díky vám oběma. Co, jak to myslíte? Přestaňte. Kdybych nedávala pozor, tak bych se nikdy nedožila 106.